Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone a my budeme pokračovat v našem dobrodružství v Naxxramasu. Máme trošku zpoždění, protože mám taky pocit, že už jsou tak nějak všechny ty křídla otevřený a skoro všichni, co dělají videa na Naxxramas, už mají videa hotová, takže já samozřejmě jsem pozadu, ale tak to je způsobeno tím, že hold musím chodit do práce a jak si nestíhám rád natáčet a všechno tohle kolem. Navíc minule jste mohli vidět, že mi zbývalo, že jsem měl 690 zlaťáků a potřeboval jsem už jenom těch 10. Těch 10 zlaťáků máte v podstatě za 3 výhry. Vlastně jakýkoliv výhry, nemusí to být v řadě, prostě 3 výhry. Měl jsem 2 a ta třetí prostě ne a ne přijít. Teď jsem hrál s Variorem, základní deck pro Variora. Protože tady mám nějaký quest na Variora, jo, tady mám quest na Variora a tady mám ještě quest na jakýkoliv 3 výhry, tak jsem si říkal, tak zkusíme základního Variora. Prvé jsem zkoušel ten svůj Lamadek, který jsem kdysi hodně dávno ještě natáčel video o něm a to nějak nešlo, takže jsem si udělal základní deck s Variorem a to prostě, to bylo něco, no, to bylo něco, takže konečně 10 zlaťáků se udělal. Ani nechci vidět, jak dlouho mi bude trvat těch dalších 700 na další křídlo. No, radši o tom nepřemýšlet. Pojďme teda na normál. No, zatím bych vlastně mohl, než si našetřím dalších 700, možná to koupím, tyjo, za peníze. No, uvidíme. Možná bych si mohl pak udělat ještě nějaký ty class challenge, abyste si zkrátili čekání hlavně. Tak. Ještě není úplně všechno. On je tam ještě jedna. Kolik jich je? Já myslel, že jsou 4, nebo že jich je 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 jich je. Myslím, že jsou jen 4. Zajímavý. Tak jo. Koupíme si. Autorizují moji koupy. Hurá! Pardon. tak co to je vůbec? Play quarter. Otevřeme si. To bude pěkný hnus asi. Co je první boss? Nothing can defeat Noth. Noth. Noth the Plaguebringer. Raise that. To je jeho schopnost. Kdykoliv nepřítel zemře, kdykoliv zemře nepřítel, asi nepřátelský minion, povstane, nebo vyvolej, no, spíš povstane. 1-1 skeleton. Wow, ok, tak jo, to bude zajímavý. I když mák má Fireblast, takže 1-1 potvory bude zvládat. Tohle je docela blbý pro deky, který mají taky ty malý, spousta malinkých potvůrek. Spousta takových slabých malých minionů, kterýma zaplavujou tu. A je to asi docela blbý proti tomu pavoukovi. Který jsme získali, jak když vla jedna pavouky. To je docela prd. Uvidíme. Tady je můj Lama Warrior. Tak mák, ano. Základní mák to snad zvládne. Jaina je docela drsná, tak uvidíme. I když teďka jsem s Warriorem právě mága porazil. Ale to bylo díky tomu, že jsi měl dobrý karty. No nevím, jestli si mě přidáš do sbírky. Nevím, chlapče. Máme docela dobrý začátek. Pěkný, ale akorát jdeme první, to se mi moc nelíbí. To si nechám, tyhle karty jsou pěkný. 3, 2, 4, budeme mít to hrát. Něco na první kolo, já tam nemám nic na první kolo, že jo? Nemám. Tak jdeme dál. Mince. Co pak zahraje? Je zajímavý, že to je pasivní schopnost, že to vlastně nemůže hrát, že to prostě se spustí, kdykoliv jeden z mých minionů zemře. Co pak je tohle? Unstable Ghoul. Je to taunt, což vidíme. má Death Rattle. Jedna damage všem minionům, když zemře. Tak na to pošleme našeho krokliska. Crazed Alchemist. Wow, to se hodně změnilo.
to promění celý průběh téhle hry. Tak jak to zahrajeme? Já myslím, že to zahrajeme úplně jednoduše. Fire Blast, boom a tohle boom. On dělá jedna damage, že jo? Všem minion, takže to přežije. V oboji je nějaká jiná možnost, jak to zahrát. Můžeme zahrát tohle, to je nám k ničemu. To bude 3-3, zabije to, bude to... No počkej, to nepřežije. Jo, přežije. Vlastně, když já tím nebudu točit. Blbnu. Když tohle dám 3-3, zabiju 3-2, chcípne to 3-1 a co dál, že jo? Nic, tohle zůstane, zabije mi to. Tohle, když použiju, na co? 3 damage. Zabiju to, zbyde 2-1. No, nezbyde, to zemře, když bych to zabil takhle rovnou. Ne, to je nejlepší hra tohle. Bum. Bum. A zdar. A, no, teď vyvolá skeletona, jasně. Jsem úplně zapomněl, hlavně, že jsem to říkal několikrát. Tak, co dál? 4-3. A Destroyer. Jo, takže zničí nepřátelskou zbraň, to je zajímavý. Ještě, že máme náš Frostbolt, který dělá přesně 3 damage. To je docela pěkné, že? To je docela pěkné, pěkné. No jasně, tak Frostbolt a Fire Blast. Tak jo. Bum, bum. A zdar. Tak. Zatím si sice moc nechytáme, co se týče jakoby... toho board control. A tady, abychom měli něco na ploše. Ale nepouštíme ho k ničemu zásadnímu. Tak, otázka. Taunt anebo Water Elemental? Water Elemental by byl trošku zajímavější asi. A nebo Gurubashi Berserk? Ha. Zahrajeme Water Elemental, protože ho můžu hnedka zabít, když tak. Jo. Proč ne? No, to musíme taky zabít, protože kdykoliv jeden z jeho minionů zemře, táhne karty. A my nechceme, aby táhnul karty, že ne? To ne teda, to ne, to nechceme. On bude táhnout za tohohle parchanta. Mhm. Aha. Co dál? Můžeme zahrát dalšího Water Elementála, což nevím. Můžeme zahrát Senjina, můžeme zahrát Chillwind Yetiho. Jako úplně ideálně, zabijeme tohle tímhle, něco zahrajeme, to je víceméně jedno. A když tohle příští kolo přežije, když tohle přežije, tak zabijeme tohle. Můžu zabít i tohle, ale to by pak mělo strašně málo života. Tak co zahrajeme? Zahrajeme Gurubashiho. Ale s tím jsem vůbec nepočítal teda. To je úplně to, co nesnáším, že nedokážu vždycky pochytit všechny šílenosti, co se stanou v té hře. Že zapomenu, že tenhle spustí, a to jsou nové karty, no tak s tím nepočítám. U těch, co znám, tak to už jaksi vím, jakože co se stane, ale u těch, který ještě neznám, jakože on udělá jedna damage všem. Kde to je? Tady. Tak s tím se nepočítal, což bylo docela, jako dopadlo to nakonec dobře, no. No. Škoda, že nemám ovci. Bych ho zovcoval. Ovčáka. Protože, když ho zabiju, tak udělá jedno damage všem. 2 damage! Au! To umře. Protože mu zbydou přesně 2. Sakra. A můžu přežít tímhle. Ale pak zase zemře tohle, to je úplně k ničemu. No do háje. No nic no, tak to jsme přišli o Gurubashi Berserkra. Alespoň se zbavíme Abomination. Nijak jinak to zahrát nemůžu, co? Protože... No! Můžu použít Flamestrike. Ale zase si říkám, že plýtvat ho na 2 potvory, z toho jedna je zbytečný. Ono třeba přijde ještě něco horšího.
ještě karet má dost, takže... No. Takže takhle. Co dál? Water Elemental. Water Elemental. A tohle zabijeme. A zde. Tak. Příští kolo už... To je hnus. Zabije to všechny, co nejsou kostlivci. Tak jo. Co dáme teďka? Hele, máme Fireball. To je dobrý, to si necháme. Protože třeba ho budeme moct pak jaksi tak nějak rašnout. Takže bychom šli do toho. Chill Vindity a Senči... Ne, dáme Chill Vindityho. Tohle... Kolik nám zbyde? Ještě nám zbydou dva, s tím nic neuděláme. A nebo si zahrajeme... Ne, dáme to takhle. Chtěl jsem zahrát ještě Arcan Intellect, ale... Ne. Počkáme si na příště. Ajajaj. Ještě něco. Ajajaj. To všichni mají něco. Takže, když zemře jeho minion, táhne karty. Když tenhle minion má damage, táhne karty. A jakmile vyloží něco z Death Rattle, dostane +1/+1 tohlensto. To je pěkně nechutný. A na tohle myslím, že použijeme náš Flame Strike. Myslím, že ano. Jo. Flame Strike! Táhne karty teda. Jednu vlastně za toho. A co dál? Co dál? A co teď a co potom? Teď tohle. Tak. Dobře, další tenhle parchant, Mad Scientist. Jo, tomu dá rovnou secret na to. A je to z ruky nebo z balíčku? Z ruky nebo z balíčku? Z balíčku. No, to je nechutný. To je nechutný. Teď otázka, co to je za secret. Mage, Mirror Entity, Vaporize, Frost Armor, Ice Block. Co mají ještě? Counterspell, Spellbender. To ani nevím, co Spellbender dělá teďka. No, tohle zabijeme tímhle. Co to dělá? Jo, zničí zbraň, nemám zbraň, v pohodě. Tak, a dál. Že bychom tohle zabili tímhle, abychom se teda... No, to nám už tak nějak neškodí. Zahrajem dalšího Chill Wind a... Uvidíme, co to je za secret, třeba to bude nějakej... Třeba je to Mirror Entity. Což by nebylo... moc fajn. No jo, co zahrát, ale když to je Mirror Entity? Chill Wind nebo Shield Master? Chill Wind. No, ten dělá víc, ale zase je to taunt. Tak, tak Mirror Entity to není. A, že by to bylo Ice Block? To bude Ice Block, anebo nějaký Counterspell, nebo něco takového. Počkej, to má Death Rattle a Battle Cry? A cože? Plague? To je hnus. Plague. Vy to všechno zničil, Parchant. Ten Mad Scientist... No, samozřejmě to nepřečtu. To je Death Rattle. Aha, já myslím, že to je Battle Cry, protože to jsem dalo hnedka secret a on si ho tam dal sám. Tak to je hezký, no. To je krásný. Tak. A! Counterspell. Do háje. No, to nebudu hrát. Příště. A další. Začíná ale ztrácet karty. Kolik má? 12? Já mám 15. To je dobrý ještě. To taky nemůžu hrát.
další. Duplicate. A kdykoliv. To je nový nebo to je starý? To je nový, ne, taky to duplicate. By to je tady. Ne. To se mají zabagovaný, tady se mělo zobrazit to duplicate. No prostě, kdykoliv, když mu zabiju miniona, tak se mu dají dvě kopie zpátky do ruky, což je... Není zrovna dobrý, no. A další abomination. Rozbijeme tady krystal aspoň. Nemůžeme toho rozbít víc. Nemůžeme. Asi ne. Ovečka. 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 Ovečka určitě. No. No teď už je pozdě. Ten si říkal, jestli nemůže dát fireball a zničí to i ten zbytek. No nic. Teď už je v skutku pozdě. No, máme teda... Jo, to má jenom Death Rattle. Tak prc. To, ono to vypadalo, že to je Battlecry, protože hnedka strčil Secret. Hnedka si tam strčil Secret a... Další Flamestrike? Co když je to další Counterspell? To bude v háji. To bude hodně v háji. To bude hodně blbý. Není dobrý. Tak jo. Není to ani Mirror Entity, ale bude to Vaporize. Don't blink. Není. Oh. A není to ani Frost Armor, takže tam bude Ice Block anebo... A nebo nevím, protože ty Secret fakt ještě neznám moc. No, takže kolik? 8 a 7 je 15. To bude Ice Block, uvidíme. Boom. Boom. Jasně, Ice Block. Takže ještě ho nezabiju. A přežije Farhand. No, a my si zatím zahrajeme... Frostwolfa? Jasně. 6-6, to není špatný. Oh, on má Black Knighta! To mi nikdo neřekl, že mají legendárky. Mortal Coil, takže další draw, takže další kartu. Oh. Co když tam má druhý Ice Block? Můžou být Secret po dvou? Můžou, ne? Asi jo. Asi jo. Já... Uděláme to takhle. Nemá. Oh, co to bylo teda? No nic. To bylo hezký. Hurá! Stone Skin Gargoyle. This was just not his day. At the start of your turn, restore this minion. Jo, jasně, to známe už. Už jsme si přece říkali, co dělá Stone Skin Gargoyle. Na začátku svého kola se jí obnoví zdraví. Nebo spíš na začátku vašeho kola. Tak. Máme to. Dalším bosem. Jak to, že se to nezobrazí? Nic. Hagen. Telling me that he promises not to kill you if you don't play any cards against him. A, to je hodný chlapec. Slíbil nám, že nás nezabije, pokud proti němu nebudeme hrát žádné karty. Ještě si to rozmyslím. Do příště. Co za něj dostaneme? Unstable Ghoul. Jo, to je ten taunt, který udělá jedné damage. To je zajímavá karta. A pak je Sludge Belcher. A co dostaneme? Luatheba. Dobrý. Tak jo, Noth byl poměrně jednoduchý, ale jak jsem tak nějak koukal na další ty, tady ty křídla, tak tam už to zas tak jednoduchý nebude. Tam už je to docela těžký. Uvidíme. Military Quarter už byla docela zajímavá. No,
Ale na to si budeme muset ještě počkat, teda to video zase trvá nějak dlouho. Tak už to rychle ukončíme. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště s Hagenem the Unclean. Měl by se asi vysprchovat, když je unclean. Tak jo, tak čau.